Trošku u mě zklamání, protože já se pořád těšil na nějaký tým z těch britských ostrovů, ať už ze Skotska nebo samozřejmě z Anglie, a všichni jsme se těšili, že třeba by to mohla být fakt Chelsea nebo Arsenal, a všichni jsme k tomu zhlíželi. Na druhou stranu i to, co jsme dostali, tak ta skupina je vlastně velmi dobrá v porovnání s tím, co jsme mohli dostat, a je to taková zajímavá směs vlastně ruský fotbal, dánský fotbal, francouzský fotbal, takže celkově spokojenost tím losem, ale prostě u mě malinko to, že jsem si přál fakt ten velký klub z toho prvního koše v úzovkách, velký klub, a říkám, ta Chelsea nebo Arsenal, určitě v Kutkruše jsme všichni sněli, že by se tady v jednou objevili, takže to je to, co to malinko kazí. A na druhou stranu z těch skupin, které jsou, tak je to zajímavá skupina, říkám, směs vlastně dobrých relativně destinací, ať už letecky, anebo i fotbalově, takže celkově spokojenost. Moje první reakce, když už to bylo vylosovaný, tak jsem byl celkem rád, protože tam byly i horší možnosti, takže si myslím, že tohle je dobrý, že to jsou, je to blízko, jsou to dobrý týmy, hezký města, takže si myslím, že to je super. Prvně nebyla moc dobrá, chtěl jsem samozřejmě nějaký ostrovy, Arsenal, Chelsea, nebo Itálii, AC Milan, Řím, ale pak jsem se podíval na stadiony, na týmy, fakt, s kterými jsme vylosovaný, a myslím si, že to je hodně atraktivní skupina a těšíme se na ní. Tak cíle skupiny jsou takový, že hrajeme poslední zápas doma, a určitě v tom bychom byli rádi, kdybychom postupovali, anebo aby ten zápas rozhodoval o postupu, aby jsme do poslední chvíle buď to měli jistý postup, nebo měli o co hrát. Já si myslím, že hodně strašně moc napoví ten první domácí zápas vlastně s Bordeaux, který si myslím, že v tom celkovém součtu bude hodně, hodně důležitý. A já si myslím, že je to těžká skupina, jsou to všechno vyspělý týmy, který mají něco za sebou. Je to super, že třeba v Bordeaux byl Šmíce nebo tak se tam podíváme, myslím si, že mají nový stadion, takže super. I Petrohrad je krásné město, i když asi nebudeme mít čas se koukat po městě, ale myslím si, že celkově to je dobrý los. Myslím si, že hlavně pro ně, že se vlastně v tom Zenitu už ne, ale ty kluci Jarda Pašil nebo Liffy se vrátí sem do Česka, tak pro ně to bude speciální. Ale co se týče nás, tak si věřím, že i máme šanci postoupit, takže to je hratelná a zároveň kvalitní skupina. Jména těch klubů jsou samozřejmě velký, to bude samozřejmě těžký, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet, a věřím, že z té skupiny můžeme postoupit, ale samozřejmě to lehký nebude. Myslím si, že to bude celkově dobrý. Myslím, že můžeme uspět jak doma, tak venku. Co jsem koukal, ty stadiony u nich mají všichni nový, takže by mohlo přijít i hodně lidí, tak to je pro nás velká zkušenost, ale i u nás to bude skvělý a máme šanci, tak budeme pomýšlet na nejlepší příčky.